obrázek, co vidíš, tě povede. Jakmile bude opraven, dovede tě do horních pater zpracovací věže. Slyšel jsi to, Kane? Zdá se, že k nám brzy dorazí pomoc. Myslím si, že je tenhle směrovač poškozen.
zvedne. Thank you.
jednotky kůl. Hodně štěstí, Kejne. A ty nepotřebuješ štěstí, dokud máš dobře v